Čau, ahoj, já jsem pan Vášnivý a za chvíli se dozvíme, kam nás produkce dneska pošle. Restaurace Gao Plzeň, test a XXL výzva, oh yeah! Polo. Zelenina, hodně zeleniny. Nemám něco na úsek? 3, 2, 1, let's go! Tak už jsme tady, přišli jsme do restaurace, dostali jsme denní nabídku, tak se podívám, co tady mají dobrýho. Koukám, že tady mají denní meníčko, který se pohybuje okolo těch 160 korun do těch 180, taková asi dneska už klasika, jsme v Plzni na náměstí, myslím si, že ceny jsou adekvátní. Pak tady mají polévky, mají tady tomiam, tomkaj, to si ale dneska asi nedám, ale jako zaujaly mě tady třeba ty smažené rýžové taštičky plněné kuřecím masem nebo krevetové knedlíčky. To jsem třeba ještě netestoval. Z menu tady mají poměrně široký výběr. Zase, jo, kachna, krevety, tofu, kuře, hovězí, tomu si taky nějak jako vyberete, co chcete. No. Dobrý den. Dal bych si to žlutý curry, takže takovou tu jemnější verzi. To jsou nějaký jako exotický drinky, co tady máte. Tak já půjdu asi do té kokosové vody. A máme to tady, kokosová voda. Aha, to jsem nikdy nevěděl, že to vypadá takhle. To je vždycky z té krabice. Tam plavou takhle kousky. Dobrota. Co v tom je vlastně? Aha. Nerozumím tomu, ale chutná to dobře. Aha, už to tady máme. Výborně. Děkuju. Jak to vypadá? No moc hezky, mně se to strašně líbí. Líbí se mi tady ten kopeček, co není kopeček, ale je to, ani nevím čemu to je, to taková kostka vlastně. Kostka s osmičkou, taková nekonečná osmička. Je v tom zelenina, hodně zeleniny, to mám rád. Nebo ještě teda uvidím, co se skrývá pod takovou kachnou, ale hádám, že to bude zelenina na zelenině se zeleninou. Prostě spoustu zeleniny a to je základ. Masa tam tak jako vidím takový adekvátní množství pro mě. Uvidím, jestli to vůbec všechno s ním, je to poměrně porcička. A já si myslím, že bychom se do toho mohli pomalu pustit. Ještě si přivoním. Jo, to je ono. Tak jo, jdem na to. Tak co, nejdřív vomáčku, aby jsme zjistili, jak moc se to pálí. Bomba. To curry je bomba. Není to vůbec slaný, to curry je takový krémový. Mohl jsem mít možná do mírně pálivější varianty. Vlastně tady tohle to mělo tam jednu takovou tu papričku ve znaku a myslím si, že se určitě nemáte čeho bát. Pokud byste sem někdy stavovali, klidně bych šel do těch 3. Jo, pokud tohle je jedna paprička, tak to můžete určitě ještě vyhypit trošku vejš. Rýže je taky dobrá, prostě asijská rýže, to je prostě ono. A ta kachna, to je pecka, fakt dobrota. Co se týče zeleniny, je to fajn, že je vlastně taková jako akorát tvrdá a akorát měkká, jo? Že vlastně člověk má pocit, že do něčeho kouše, ale ne, že to musí nějak extrémně jako jasně, prostě je to tak jako akorát. Taky se mi líbí, že to je, že jo, taková ta asijská klasika, jako cuketa, mrkev, paprika a tady ty výhonky, nebo co to je. Přinese nám vodu, je v tom jabko, greb, nějaký pomeranč, máta. Ochutnáme. Chutná to fakt dobře. Myslím si, že v takovémhle letním pařáku určitě takováhle osvěžující voda přijde vhod. No a co se týče jídla, já jsem teda maximálně spokojený. Protože, co mě nadchlo, chvíle jsem se tím jako zabýval, co je na tom tak skvělý. A určitě samozřejmě ta curry omáčka, to je paráda, jo. To je fakt, jak je to krásně krémový, moc mě to baví. A hlavně třeba ta paprika, to jsem tak jako vysledoval, že ta paprika jak je šťavnatá a není tak moc udělaná, že vlastně stále má nějakou chuť a šťávu v sobě, tak vy když ji rozkousnete a zároveň máte tu omáčku, tak se vám to tak hezky rozmísí a vznikne z toho takovej
moc příjemný myšmaš vlastně, jo? A to si myslím, že je něco, co vás fakt překvapí. Co se týče masa, tak občas je takový žvejkavý, no, ale to tak kachna od těch Vietnamců prostě bývá, že jo, prostě, jo? Oni to, já nevím, česká kachna je prostě udělaná trošku jiným způsobem. To jinak jako jí fakt nemám co vytknout, jo? Myslím si, že to je, naopak bych ani neřekl, že to je nějaký její nedostatek. Naopak je prostě fakt dobře udělaná, chutná mi jasmínová rejže. Jasmínová rejže není na světě lepší rejže než jasmínový. No. Za mě, kdybych měl tohle jídlo hodnotit, tak mu dám asi 9 z 10. Samozřejmě vždycky tam je nějaký prostor pro zlepšení, ale myslím si, že ten prostor by měl být co nejmenší v tomhle případě. Už to teďka necháme bejt, nebudu si dávat nic dalšího, protože za chvíli mě čeká výzva a potřebuju, aby mě na ní trošku vyhládlo. Půjdu se projít, podíváme se, co je tady v okolí pěknýho a budu se těšit za chvíli i na Radima. Takže nadlávli jsme se, jdem se projít, máme chvilku čas. Jak se nám to tam líbilo? No, mně se to líbilo moc. Mně se to líbilo, byli tam na mě hodní, byli tam na mě milí, usmívali se tam na mě a ještě ke všemu to tam bylo takový útulný, jo? Vlastně přišli jsme tam v takovou tu naši hodinku, kdy tam nikdo moc nebyl, takže všechno, nevím, jak je to tam za normálního provozu, jak to tam vypadá, když je tam narváno, jak jsou rychlí, ale tady to vypadalo, že jo, babu, tady máš rejži, kachnu a zeleninu a už to tam bylo, jo. Takže vlastně bylo to docela rychlý, to bych taky rád vyzdvihnul. A co cena vás určitě zajímá? No cena mě přišlo, hele, ta kachna stála asi 240 korun, jo. Kachna na můj styl, na to, že to bylo takhle v centru města, takováhle dobrota, myslím si, že je skvělý. Adekvátní cena, výkon, rozhodně jsme nepochybili naším rozhodnutím. Řekl bych, že to bylo jedno z těch dražších jídel, které jsme si tam mohli dát. Uvažuji dokonce o 2 hvězdičkách, ještě uvidíme. To byl takový spoiler teda, ale uvidíme, co na té výzvě. Rating jim dáme až potom. Mě by jenom zajímalo, jestli jste byl někde tam v té restauraci Gao, restaurant Gao. Nebyl. Restaurant Gao, byli jste tam někdy? Nebyl jsem tam, bohužel. A tamhle tu restauraci? Ne, nikdy. Gao. Můžu na vás mít otázku? Ne, děkuju. Můžu na vás mít otázku? Můžete, když bude mít moc mít potom vy na vás otázku. Jo, no tak otázku za otázku v tom případě. Tak jo, tak mě by zajímalo, jestli jste někdy byli v támhle restauraci, restaurant Gao. Ne. Ne. Tak tam Nikdy. jsme zrovna jsme nebyli nikdy. Ale byli jste jinak tady už u ostatních? Ne. Tak jo, no, a co vy na mě máte za otázku? To bylo všechno? No asi jo, no. No, tak Jaký je vaše životní štěstí? Nebo co nás žene k životnímu štěstí? Co mě žene k životnímu štěstí? Tak ne, jak ho hledáte, kde ho nacházíte? to je dobrá otázka, co vlastně životní štěstí je, že jo? Tak když se ráno člověk zbudí a říká si, jo, to je ono, jakoby, tohle, co žiju, je ono. Tak k tomu mě asi žene nějaký smysl. Což jsem možná odpověděl trošku tak jako oklikou, ale co mě dává smysl? Ptáte se mě teďka, co mi dává smysl? Jo. No, to je dobrá otázka. Asi... Já nevím. Po náměstí a ptát se lidí, jestli v restauraci. To mi taky dává smysl, protože to je vlastně jakoby, to je takový dlouhý příběh zatím, to možná teďka nebudu rozpitvávat, ale jakoby nabíjí mě, jako když vidím tu vize lepšího zítřka. Jo, vize lepších restaurací, vize dobrýho jídla, vize kvalitního jídla, vize prostě, jsem takový vizionář, jako. To je originální. Originální? Dobrý. Tak paráda, tak jo, díky vám, mějte se, nashledanou. My tady totiž natáčíme recenzi na tamhle tu restauraci, restaurant Gao. Znáte jí? Znám. Byl jste tam někdy? Jo, No a několikrát. Několikrát dokonce. A co si o ní myslíte? Příjemná restaurace, slušné ceny a obsluha perfektní. Jo? A jídlo taky perfektní. Jsou to skutečně slušné ceny, nebo byste třeba někdy jako říkal Takhle, si... na náměstí jsou to slušné ceny. Jsme tady v restauraci Gao a ta pro nás připravila tu fantastickou výzvu. Jsem tady s Radimem, Steel Rod Radim. Čeká nás tady, leží tady před náma 5,5 kilo Bumbo Namba. Pro mě 1,5 kilo, pro Radima 4 kila. Takže tak jsem zvědavý, jak se nám tady ta situace vyvine. 3, 2, 1, go! Okay.
si myslím, že to je závod, ale on to není závod, že jo? Já tady mám prostě jenom 1,5 kg, že to můžu trochu víc vychutnat. Akorát tím, že jsem trochu víc ukecanej než Radim, tak mě to bude možná trvat o trošku díl. Můžu poprosit trochu omáčky, děkuji moc. Díky. Je to výborný, ale myslím si, že ta omáčka, že se nám bude hodit, protože jak je toho hodně a trošku se to lepí, tak potřebuji, aby to trošku klouzalo. Že Radíme? Spousta nudlinu. Tak jo, tak jdu zatím do masa. Je to tak výborný, že je to skoro líto vlastně jíst tak rychle, jako mám tendence si to vychutnávat a pak vždycky se musím připomenout, to je challenge, musíš to sníst všechno. Je to takový vnitřní konflikt. První 4 minuty. Radim finišuje první misku, mě to ještě bude chvílku trvat, no. Okay, so after 8 minutes I finished my half a kilo, so not so special. Great job. Thank you. Let's continue. Čemu na česky, ne? Jo, tak. To jo, kamera by tě možná měla zabrat ty ze spodu, jestli tam neházíš nějaké slům, viď? To vadí. So 11 minutes in, I finished the second bowl. Oh, I'm slowing down because it's already 2.8 kilograms, something like that. So one more. If I finish this, there will be about a little over 4 kilos. So let's do it. To je jízda. Myslel jsem si, že miluju rýžový nudle, ale už si to začínám přestat myslet. Tak pomalu cítím, že se blížím ke svému limitu. A já tu cítím, že budu mít asi ještě 4. misku teda. Uvidíme, no. Možná jako správný gentleman. Pomůžu kamarádovi. Doma mě říkali časovaná bomba. Vždycky jsem se blížil k ledničce, ale očividně to se mnou ještě není na takový úrovni. No jo, no. Já asi to pro dnešek pokládám příbor. No jo. Mám se ještě trošku přemoc. To je jenom o psychice. Taky mozek říká, žaludek to chce. Protože se říká, že člověk jí hlavně očima, že vlastně, kdybych to možná měl při tom zavřený oči, tak sním toho daleko víc. Ale Radim vypadá pořád pozitivně, nestrácí svůj optimismus. Ano, vypadám. Ani nadšení. No, zatímco mě se pomalu zmocňuje gastrodemence, tak Radim nestrácí svůj důvtip a ani zapálení a vesele finišuje. To je neskutečný. Líp to nejde.
chytrý, než jsem myslel, jako šťavnatý, dobrý, no. Já jsem ani nepotřeboval pít skoro. Super jídlo, no. Ještě jednu. Tak prej pro nás mají přece jenom nějaký něco do šuplíčku na sladký, nebo co? Tak gratuluju. Jo, děkuju. První kol. Gratuluju. Dík. Tady předávám. Díky. Mistry. Dobrá, takže podnik jsme ohodnotili 2 hvězdami, což znamená, že se sem určitě vyplatí udělat výlet, pokud jste někde poblíž a rozhodně tady dostanete něco, na co je třeba se těšit, protože je to skutečně nějaká výjimka ve světě gastronomie. Takže já moc děkuju, pane Čišníku, fakt jste se o nás krásně starali a bylo mi potěšení. Tak jo. Dobrá, tedy dnešní epizoda je u konce, dejte nám odběr, dejte nám like, pokud se vám video líbilo, pokud se vám nelíbilo, klidně nám dejte jakoukoliv zpětnou vazbu v podobě komentáře, budeme za ní moc rádi a já se s vámi tedy loučím a snad se uvidíme u další epizody. Čau a žijte šťastně a vášnivě!